Zrušte rozsudek jménem republiky. Označený skutek není trestným činem. Na každýho jednou dojde. Nesourodá trojice musí nastražit past. Je tam trochu víc. Do které se pachatel chytí sám. Tady jsme nikdy neměli kanceláře, tady byla banka. Co jsi mu říkal? Nový komediální krimiseriál. Všechno do sebe pěkně zapadlo. Boží mlýny. Dnes večer na Jedničce. Vítejte v zázracích přírody. Věřte, že to bude jízda. Nevěřím. Věřte, že to bude zábava. Kdybych to strašně chtěl vidět. Puste vodu. Že to bude boj. Že to bude tanec. Věřte, že to bude stát za to. Baví mě tady to všechno dohromady. Zázraky přírody. V sobotu večer na Jedničce. Dva trestanci a žena, která jim pomohla na svobodu. Patricia Arquette, Benicio del Toro a Paul Dano v oceňovaném seriálu podle skutečných událostí. Útěk z vězení v Dannemoře. Premiéra dnes večer na Artu. Česká televize fandí vašemu zdraví. I banální situace může mít fatální následky. Vyvarujte se zbytečných úrazů. www.banalfatal.cz. Onanoval každý. A kdo říká, že ne, ten to dělá dobře. Co to je, tati? Já bych rád, ale mám maminku. Tak co, kluci, jak se vám to líbilo? Čelisti. Filmově kritická show Aleše Stuchlého a Víta Šmarce na rádiu Wave. Božena Němcová. Nekonvenční žena plná vášně, touhy po svobodě a lásce, spírající se zajetým pořádkům. Strhující příběh slavné české spisovatelky. DVD Božena objednávejte v e-shopu České televize nebo u prodejců.